Zhotovitelem celého tohoto díla je sdružení zhotovitelů v čele s lídrem akciovou společností Metrostav. Momentálně na stroji a v podstatě po celou dobu ražieb pracuje zhruba 15 dělníků. Je tam zároveň jeden technik a okrem toho samozřejmě je nutná podpora na povrchu logistiky, kde pracuje dalších 10 až 15 dělníků a zhruba 20 techniků. To je samozřejmě jedna smena. Pracujeme nepretržitě, to znamená razíme 24 hodin denně. Raziací stroj momentálně razí rychlosťou zhruba 30 mm za minutu. Za celou dobu ražby sa hlava otočila zhruba 450 000 krát. To je paráda, kámo. To je dobrý, hlavíš. Kámo. Tak není, to možná.